Gozanteng v podzemí márnice. Entita v chladící místnosti na těla. Vítám vás u nového videa, jsme tady s Denisem. Adios amigos. A pravděpodobně jste viděli předchozí video, kdy jsme byli v opuštěný márnici i s pitevnou. Chat. Co je tohle za značku? Jsme byli v To je jako značka Apple, nebo já to pořád nechápu, proč tady tohle existují boty, obaly, trička. Co to jako je? A přijde strašně cringe mít jakoukoliv věc tady s tímhle. Amigos. A pravděpodobně jste viděli předchozí video, kdy jsme byli v opuštěný márnici i s pitevnou, kde jsme byli, chtěl... To je značka prostě. Chtěl jsem říct, zadnel byl takový jako šerouš. Přesně tak, no. A zaujalo nás to extrémně, nejen tato podzemí, ale všeobecně i ta pitevní místnost, takže jsme si řekli, OK, pojďme zkusit sem naběhnout v noci. Už je asi jedna ráno nebo dvě. Přesně. A dáme si Ghost Hunting, takže dneska si odhalíme, co se tam skrývá, jestli s námi někdo bude chtít mluvit a po případě proč je tam ta duše chycena. Zkusíme i Ghostbox, kámo? Hele, můžeme zkusit, ale to je vždycky problém, já v zahraničí nikdy nevím, jestli ten Ghostbox zkusit v češtině. Kámo, a kde ten Ghostbox koupí tím pádem? Tyma, já nevím, ale myslím si, že lovduchu.cz, kámo. Je to tak, takže lidi nakupujte, za chvilkou jsou ty Vánoce, tak pojďte si to nadělit po to Ježíška, ne? Kámo, už teď pod tam jsou slevy ještě, ale až budou Vánoce, bohužel slevy nebudou, ale co pak může tak přijít? Strejda Denise, může to pořešit, ale bohužel jenom teď jsou slevy, takže makejte, švihejte. Ne, lidi, musíme říct, my jsme tady ze začátku měli obrovskou komplikaci, nejen teda s divokou zvěří, Denis no. Se tady bál těch divokých prasat, protože furt tady slyšíme zvuky, všude slyšíme kámo mega divný zvuky. Jsou no. Ale při úvodu, který začíme už po třetí, na mě naběhly sršně, normálně fakt zdrhal jsem neskutečně způsob. Já nevím, proč byste boty od té značky někdo koupil, mě přijde, že to jsou úplný, kámo, to jsou úplný hovno boty prostě. Nevím, to ani nevypadá dobře, ani podle mě nemůže být pohodlný, kámo, když jsem to vždycky někom viděl. Kámo, to nebyly jaký ty malý sršně. To jsi mi smál, ale vidíš, kámo, kámo, to nebyly tyhle malý, to byla takováhle sršeň. To nemůže takhle být. Vylez znovu, to nebyla klasická, vole, sršeň. Uj, teď budu sledovat, to nebylo nemůže. Tohle. To bylo takovýhle hovado, ten nahoře, vole. No, fanoušci, ne, tady. Můj chtějí taky, že jo, tam. Kvěli lidi, co se stalo, při mý zdrhačce jsem na sebe upozornil hordu lidí, pravděpodobně jsou to Němci, který jdou taky na tu lokaci, takže nevím, jak moc ten ghost hunting bude, ale uvidíme. Tak čekej, Denisi, musíme... Já běhám, ale sama mit jim kofa. Aha, to neumí německy. A dobrý, jo, ty vole. Kenma tam probíjene. Já mu asi plesku brzo, ať už jde, ty vole. Und dann Kenma dann ausprobieren. Ja. Švihej. Co říkal? Všechno se to posralo. Asi tak nějak, no. Mám vypálený oči, jsem unavený, bolí mě hlava. Já se tady bojím prasen. Já se bojím sršní. Já se bojím lidí. Lidi nic, my naběhneme dovnitř, jdeme zjistit, co se tam odehrává. A nechte to na nás působit. Jdeme na to. A je to tady. Zase klasika, stará dobrá klasika, no. No, to je výborný, vole. Ne, lidi, já si s toho dělám srandu, ale... Kámo, já ne, vole. Jako? Ještě ta strašení letí taky na palici, vole, tak se tomu... No, já se spíš volím těch prasat. Přestaneš smát, vole. No. Dobrý, jsme tady v oltáři. To je jako mazat, no. Inhalovat tu energii, ten vibe, tu atmosféru. Tady jsou všechny kříže, ty okna prostě kostelní. Jako já to držím oboma rukama, jak mě stabilituji. Zuchtě den unterirdischen Gang? Kde to držet, to si zřejmě přijít. Ja, von, wenn man von außen rechts ist da so ein, wo die, die Körper gelagert wurden. Hey! Hey! Takhle na mě nepískej, vole. Okay, tím si právě odešli do toho podzemí. Stačilo říct jednu věc, chladící místnosti a rakev. Kámo, co myslíš, se stalo, vole? No. No, nabíhali, vole, jak vosy na bonbon. Přesně tak a lůtili ty. Ne, jak sršení na mě, vole, takhle no. Asi. Lidi, to nedělejte, z toho si neberte příklad, jo? OK. Radím vám dobře, nebo to dopadne. Takže teď vcházíme do té hlavní části, což můžeme nejdřív sem. Tohle je bývalá pitevna, jak už jsem říkal v prvním videu. Tady byl pitevní stůl, který pravděpodobně zmizel kdesi, vole, v zákoutí na eBay. Je to tak? Přesně tak, no. Tady vlastně odvodový kanálek. Takže probíhala tady pitva. Ty lidi pravděpodobně už mrtví byli, takže
jestli tady nějaká duše je, tak to musela být duše někoho, prostě duše, nějaká duše, která se držela prostě svého těla, až bylo prostě mrtvý to tělo. Tady je ta hlavní část, byla taky tady prostě byl pitevní stůl, ale nějaký vtipálci to vole vyměnili vole za lehátko, že jo? Yes. Předvedu to v praxi. Šám na to tak bez rukavic, takže přesně to, co byste měli dělat. Ale mě to nevadí, lidi. Ale dalo se to, ne? Něco to váží. Překlopit to šlo taky. Jinak, v té místnosti si bychom mohli něco rozjet. Dali bychom tady takový lehčí K2 metr asi. Jo a lidi, pokud nemáte K2 metr doma, tak budou ty Vánoce, tak proč se ho neobjedná pod stromeček, ne? Ale jak je to pravda, vole, v duchu ne, teď máš šílený prodej, já jsem neviděl. Teď prostě je to... Ok, jsi vy prodej, to jsem tady zvědavý. To jsem zvědav. Prostě strašený clown Iky by prodáno. No počkej, ale kde jsou ty slavy, jakoby? Jako SLS kamera, vole, pořád stojí, vole, 18 litrů skoro. Halo, však teď dosáhne žádná sleva. To co je za pojeb? To levnější všechno, tak cenová to cenová smršť, ty vole. Vem si tu židličku. Tuhle tu proprděnou, jo. No, jasně. Dejte like už to, na tomhle videu už jenom z principu, že prostě nás všechny bolí hlava. Nespali jsme vůbec. Ale to odhodlání je tak vysoký, natočit to on stovit. To je několiva, kamové, já jsem jako myslel, jsem si, že to je reference našeho Pahligara, no ale asi tady nemyslí vážně. Video, že prostě všechny tyhle ty problémy jdou stranou. OK, máme tady kompletní eklip, většinu věcí z našeho e-shopu. Rempot využijeme, Spirit Box využijeme, K2 detektor využijeme opět. Tyr Crosshair pravděpodobně taky a no, zbytek znáte, pak tady máme knížečku modlitební, která nás má chránit před tím zlým a před těma kým? Němcema. OK, jestli s námi opravdu chceš zahájit komunikaci, bychom se tě zeptali nějaké otázky, zkus se dotknout tohle přístroje, co má Denis v ruce, po případě... Please stop. Jak se to řekne německy? Takhle no. Kolik vás tu je v té místnosti? Daniel! Slyšel jsi to? Jo. To řeklo moje jméno. Daniel. Kolik tě let? Out. Máme jít do toho podzemí dolů? Asi to nemá cenu, kámo. Prostě tady to nereaguje. Mám si lehnout na to lehátko. Nevíme přesně, jaký je výsledek. Myslím si, že máme trošku zkreslený statistiky tím oknem, že jo? Že tady je prostě průvan, ale pozor, ten průvan je studený. A Rempot ukazoval oteplování. Zvláštní. A ty duše jsou zvědaví, oni prostě chodí, oni jsou všude. Ale jak jste viděli, tak bychom se napojili na nějakou duši, která je opravdu vázaná na tohle místo. A stalo se jí tady něco tragického, zatím potvrzený nemáme. Dobrý, OK, kámo, tohle už je creepy samo o sobě. No to je, no. To podzemí. OK, vcházím jako první a kámo, ty mě necháš, vole, testnout jako první jo, to. Jo, já jsem šel předtím, tak ty jdeš ty. Čekuj tohle. Vozejček, kterým se vedli rakve přímo do podzemí, do chladáku, pravděpodobně i těla lidí. Kámo, ale ty Němci už tu nejsou, oni tu byli fakt jako na rychlovku. OK, tady další. Ty vole, tady asi nebyla pitevna, kámo. Tady byly spíš nějaký vozejčky. Čum, tady jsou tabule, kámo, tady jsou tabule. S názvem nějakých lidí. Tady napsaný, že... No nevím, vole, co je napsaný, ale tady prostě někdo umřel v roce 91. Že pitevna bude fakt stará. Čum, tady totiž byly vždycky vozejčky s určitou mrtvolí.
a tady byly napsané třeba jména těch lidí. Jo, lidi, to je zajímavá věc, to jsme třeba ještě neukázali v tom videu předtím. Takže přesně dokázali rozlišit, víš, to byla mega prdel, kdybychom tak sem přišli, otevřeli ten chlaďák a vyskákalo 6 těch Němců, vole, že se zamkli, že se nemůžou dostat ven. OK, dáme fakt jenom rychlej rempo. A dáme ho z ruky prostě. Proč je rychlej? OK, jsme tady s Denisem, za náma je chlaďák na mrtvoli. Je tady nějaká entita, která s náma chce hovořit. Dotkni se toho přístroje, my budeme vědět, OK, jsi tu. Dobře, víme, že jsi tu. Jsi muž? Pokud ano, opět. Je to jasný muž? Co? Ne, jsi ruka, víš? Jo, jo, děkuju za znamení. Víme, že jsi muž. Je ti více než 50? Je ti více než 40? Takže nevím, jestli asi víc než 50, to jsi to řekl moc rychle. Děkujeme za znamení. Přestaň klikat. Děkujeme. Zabil tě někdo? Zemřel jsi na skále? Utopil ses? Zaujali jsme tě, seš tady, protože tě to zajímá? Co? Kud ano. Ok, zaujali jsme ho, kámo. Zaujali jsme ho. Dobrá, děkujeme. Chceš, abychom odešli? Pokud ano, dej nám znamení. Chceš, abychom zůstali zde v tom podzemí ještě chvilku? S tebou? Dej nám znamení. Kámo, tak ty výsledky jsou docela jako... Děkujeme. Děsí tě tento chlaďák za náma? Máš z něho strach? Hlavně nemá strach, když je mrtvej. Byl jsi v něm zavřený, chlaďáku? Pokud ano, dej nám znamení. Byl zavřený v tom chlaďáku. Jsi tu ještě s náma? Táme se naposled. Jsi tu ještě s náma? Pokud ano, dotkni se ty antény. My budeme vědět, OK, jsi tu. Možná se ptáme na moc debilní otázky. Ano, kámo. Prej, ptáme se na moc debilní otázky, vole, no, fakt, tak, že jo. Tak asi nejlepší. Tě pohlásil, pár. Vole. Ne, tebe. Děkujeme za komunikaci. Víme jenom, že to muž, že je mu na nějakých 50 let. Že umřel asi nehodou, než jsme říkali, že se utopil. Utopil. A že byl zavřený v tom chlaďáku. To všechno jsme se dozvěděli. Děkujeme za komunikaci. My nyní budeme opouštět tento prostor a přesuneme se už směrem domů. Bydlíme daleko. Bohužel musím odejít, takže vás tak nechám odpočívat. Měj se, kámo, a nikdy příště. Ty, já že kdyby stál tady někde. No, já ho vidím. Mám viděli. OK, ta session byla fakt docela rychlá. Nahoře nevím, bylo to hodně zmatený, ale tady, kámo, to bylo dost zajímavý, že bylo vidět, že se to nezapínalo spontánně, když jsme nemluvili. Vždycky, když se položila nějaká otázka a řekli jsme, dej nám znamení, pokud ano, reagoval to. Pokud ne, tak to nic nedělal. Takže tady jsme si ověřili, že opravdu něco je. Komunikovali jsme s mužem, který byl zavřený tady v tomto chlaďáku. No, bych tam nechodil, no. Jako úplně to tady dvakrát nevoní. Pravděpodobně, jenom ještě předvedu, tady uvnitř bylo zhruba takovýhle světlo. Jo. Ale jako měli to tady nízký, no. Pojďme to ještě jednou vyhypovat. Pokud chcete video, kdy přespíme tady v tom chlaďáku, kde byly skladovaný mrtvoly, což už je docela bošajslich, ale já mám rád strašidelné věci, nové výzvy, vyhypujte to video. 20 000 lajků nám ukážou, OK, chlapci, vraťte se zpět do Německa k Berlínu, ty vole, zase tyž zasraný 4 hodiny autem, ale jo, asi to uděláme. A mě fakt zaujmulo tohle z toho mě fakt jako děsí, že... Ale zase jako dá to smysl, protože tady by se musel vohnout a ty jsi to jenom spustil motůrkem. Vlastně tady fakt motor, tu rakev, nebo prostě to už je jedno to lehátko směrem dolů.
Jako jo, no. A hlavně pojď na ty dveře, to by docela pancéřový. Jsme na závěru, přátelé. Doufám, že se nám to líbilo, bylo to fakt taková rychlá komunikace. Chtěli jsme jenom tyhle dvě místnosti, chlaďák a ta pitevna. Ta pitevna byla taková zmatená, mohli jste vidět, rozrušili nás ty Němci, já jsem byl dospělý a u toho chlaďáku ty vám se rozjel, jak svině. Takže jsem rád, že se potvrdilo, že tady opravdu něco je, byla nějaká duše, která to tady obejvá. Doufám, že se vám to video líbilo, dejte like, mě to popisu na naše Instagramy a my razíme zpátky, ať stihneme ještě být prostě nějakou. Chtěl jsem říct rozumnou dobu doma, ale no, v 5 ráno není rozumná doba, to je jende. Takže mějte se hezky a adios.